Takže aloha, já vás vítám u nového videa. Jsem tady já, Mikes Mikes. A tady jsem už dal single let's play. Já jsem hrál fakt hodně, já se přiznám, hrál jsem fakt hodně, podívejte tady Dort. Tady to, fakt hodně jsem hrál, já jsem o víkendu, já zase někdy natáčím, tak já jsem prostě to hrozně hrál, mě to hrozně baví tohle. Tak. Jsem si tady, jak vidíte, udělal zahrádku. Ono nejdřív to bylo takový to, vidíte, už mám to brnění. Tady jsem si udělal farmu na cookies, jako podlahu jsem už rozsvítil. A to hlavní věc. Tady jsem našel ty. Jsem si sem přivedl ovce a krávy. No jenom jednu ovci. Tamhle vzadu jsou slepice, ty mě. Naše vajíčka tady krásně, žádný dneska se škoda. A co ještě jsem tady udělal? Udělal jsem tady fakt hodně věcí. Jak vidíte, ty kravičky jsou asi největší, ne, teda vlastně nejsou největší. Mám tady ještě něco většího, tady je můj důl. A tady všechno tady nový a v dnešním tady jsem si udělal formula to. Prostě udělal jsem toho hrozně moc. Mám ještě dvě super věci, no tady mám, vidíte. Postel, se vyspíme rovnou. Tady můžete vidět, má krásná verze Optifine. Dort, prostě hrozný, co všechno jsem tady udělal. Jsem jim zapal ten. Jo. Já jsem nejdřív původně jsem používal nejdřív kamenný nástroje, teda nejdřív v tom videu, myslím, že ještě dřevěný. A pak jsem našel tady železo, všechno vidíte tady. Hrozně možná už i resto. Tady pece jsem si tady udělal vypalovárnu. Vypalírnu, jak tomu chcete říkat vy. Jo. Já už jsem myslel, že jsem tu do truhly tady. Ne, jsem nechtěl. Jo, vlastně jo, chtěl jsem. Tak, teď si tady udělám rovnou helmu, ať mám celý brnění. Fakt hrozně moc jsem toho tady udělal. Jako. A mám tady ještě dvě super věci. Tady vidíte, jsem si tady hezky vykopal, udělal jsem si tady sklad a navíc jsem tady našel jeskyni, který těžím. Jsem tady spoustu věcí, ale jako já bych měl začít natáčet buď to více, nebo tady méně hrát, tady jsem našel lávu, vidíte. Já už se můžu vydat i do nedru, ale počkej, jo, mám železný krumpáč, protože to hlavní už je tady jako, to už je vrchol. Jak si to uvidíte teďka. Takže já dolů a to parapá, diamanty. Jo. Já pak musím přestat hrát, protože to už je druhý díl a už mám diamanty, to je fakt úžasný. Tady vidíte, jak se krásně vytěžím. Jeden. Druhý. Třetí. Jasně ten bude, jo, třetí. A čtvrté je fakt jako úžasný. Tady byl i redstone. Prostě bylo to tady so hrozně hodně a to se vytěžil. A teď další super zpráva. Tady jsem začal dělat bridge mining a hádejte, na co jsem tady narazil. V dálce to už určitě vidíte, je to, co si myslíte. Spawner. Jo, tohle jsem si tady nechal. Tady si vezmu. Někdy pak v dalších dílech, až budu mít pořádně redstone, tak začnu tady dělat třeba tu motrapku. Pořádnou. Úplně epickou motrapku. Pořádná motrapka. To bude ono. Doufám, že už není slyšet tolik ten šum. Dal jsem si mikrofon dál od počítače, takže už to je snad dobrý. Tady nic není, tam jsem jenom narazil na lávu a učil jsem tam jinak nic. Mám se masíčka, které ho plné. A to je asi všechno, co jsem tady udělal. A to, co dneska na to svrhne, myslím, že jsem to v minulém díle sliboval, je to, že dostavíme ten barák. Jo, v tom baráku se mohli vidět, že jsem to tam trošku toho přestavil a tak. To bylo osvícený ještě ty dýně, protože teď jich mám hromadu. Někdy jsem si dělal tady. Taky bych vám rád něco ukázal, ale to až potom. Možná vám to ukážu už teď, ale já bych chtěl v tomhle díle taky něco stihnout, takže asi teď ne. Co mu vám za tím má lagy, no.
Počkat, to nějak přežije to. A tady je nádhera všechno. Tamhle vzadu, tam je hora. Ještě se to nenáče počanky, ale je tam hora. A to je hruza. A tam je taková jeskyně, a to můžu říkám zázračná jeskyně, protože když mě projdu, tak mě to vyplivne hnedka v zimním boju, bo tam jsem se natěžil sníh. Vidíte, už jsou tady ovce, oni. Myslím, že jedna utekla, tady je ta. Totiž tady je ta jeskyně, to prostě projdu a už tam je zimní bojem. Tady taky vidíte, že tady mám břízu a ten strom. Ještě tam chybí jungle, ale ten jsem línej, si pro něj dojít. Tady je ten důl, je tam jeskyně, já ji nebudu ukazovat, já teď prostě dostavíme ten barák v tomhle díle. Ostatní vám ukážu v minulém díle, tam se třeba zaměříme, pokud ho v tomhle díle úplně nedostavíme, no tak v dalším jo. Samozřejmě, není problém. Mám tady nějaký materiály na to, nebo jsou dole. Mám je tady. Ne, jsou dole. Tak menší fail, že? Ale to nevadí. Tady by měl být. Možná si korucinál. Možná si tady pak udělám taky podle uzdění, protože jak vidíte, moc to neosvětluje. Točky jenom. A vezmem si. Tady to si takhle vyměníme a to mám to. A diamanty se samozřejmě schováme do truhly. Dám si to sem do truhly další. A co jsem to chtěl? Jo, navíc jsem si tady udělal luk. Je rybářský prut, chtěl jsem hledat kočku, protože mě tady už několikrát vybuchnul creeper, ale smůla, nenašel jsem ji. Takže teď, jo, mám tady stone, z toho asi udělám stone bricky. Já jsem tady, myslím, ještě něco. Ne, to jsem neměl. Já myslím, že měl. Já jsem totiž těžil clay a mohli bychom z toho udělat nějaký krb, když tak, v případě. A já jsem slepej, blbej. Hlavně blbej. Tak to si uděláme jeden. A teď... Pam. Máme to 17, jo, to se asi z nějak... Z toho se asi nějaký krk neuděláme. Ale to nevadí. Já jsem taky tupec. Uděláme si tady totiž... Stone breaky. Z těch taky něco postavíme určitě. Měl bych si udělat hlavně střechu. Protože takhle jsem jako nějaký bezdomovec. Když to je nějaká krychla taková. Takhle, jo, dělám to správně, takže si toho uděláme trochu víc. Bych měl craftit už před tím videem, ale jsem si řekl, tady chci jenom 4. To zdaleka nestačí. No 32 to už by mohlo stačit. A nejdřív se asi vrhneme na tu střechu. No, nebo ještě pokácím stromy nějaký. Toho máme plno. Nasázím to mimo záznam. A máme krásný zapingy. Zapingy nám zatím nepadly, to nevadí. To bude dřeva. A myslím, že to úplně stačí, no máme to přesně na stáv, já to mám propočítané. Tak. A uděláme si další skutky. Takhle. A, to ne. Takhle už to mám. No to 56, to už bude stačit asi. Si myslím, vyměním si to místo luku, ten teď doufám potřebovat nebudeme. A teď, jak to tady uděláme? Hlavně ho nějak zvětšíme, to bez diskuze. Proto asi rozbiju. Jo, taky jsem se zapomněl zmínit, že jsem si sem dal sklo. Tak hop. To ho taky zničíme. Jo, tady mě vybouchnul creeper. To je asi už vidět. No nic, já to tady zničím, to sklo.
snad vadit nebude. Čím ruku to je taky. To skla si pak můžu udělat, že jo. Tak. Jině si pak taky na to. Hele, saplingy, ty se vezmu. Ale jak říkám, nasazím to potom. A teď. Jak dlouhý to tady má? Zdraším to. Na dva, tři, čtyři a pak bude toto. Já musím pokacit ještě jednu stromku, i tam to chtějí, že jo. Nebo pokácím rovnou dva, protože pokácím rovnou dva. Už doufám, že tohle video nebude zase tolik nudný, protože tohle jsem si měl asi natěžit předtím, než jsem začal natáčet. Doufám, že tady nebude nějaký fail, co mě zabrání to uploadnout. A jinak já jsem si všim, vím, že u minulého videa nebylo HD, omlouvám se za to, ale počkej, kolik je to. Myslím, že čtyři. Ach, menší se. No nic. Takže dva, čtyři. A tak tady to přijde. Hop, hop. Doufám, že u tady toho už to bude tentokrát. Pak se za to omlouvám. A jo, ono mě to sečne. No nic, tady to taky rozbijeme. Už to tady mít, že jo, taková zeď ošklivá. Fuj. Všechno zničit. Já už bych si měl udělat diamant. Už najdu další jeden diamant, tak to oenchantím a bude po srandě, budu těžit rychlostí blesku. Jo, to je dobrá představa. A to vypadá jako jungle. Ne. No nic, jdem se vyspat. Doufám, že nás tady nestíhne žádný zombí. A já se podívám, jestli to nemám nahoru na písku. Jo, dobrý, má to nenormál. Protože já když umřu, tak je dost možný, že asi, že jo, pro ty věci samozřejmě dojde na písku. Protože ty městů do mě přes sebe nepustí. Ale tady jsem nechal jednu dřevo. Nikdo sebe neřekl. No nic. Tak jsem nechal jednu dřevo, protože to jsem dostat každý dní. Udělá jenom po čtyři, že jo, to má být opět. Hop, hop. No. Takže tohle bychom měli. No, my jsme se rovnou tak šli, jako. Proč? S tím drápat. Takhle, takhle, takhle. Jak vidíte, dělám to i realisticky. Takhle podívejte, tyhle dva trámy to podpírá, že jo. Rozhodně nemám ve zvyku dělat domy nějak zvony. Se mě ale vůbec nelíbí. Občas to udělám, že jo, ale moc mě to nepřijde jako nějak úžasný. Uděláme si sklo. A tady přesně na ty. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Přesně tak. A jdem to sem nasát. Hop, hop, hop. Máme tohle a vstup uděláme nějaký epický, co myslíte? Tady bude takhle to zeď, nebo tady uděláme takhle, takhle, rozhodně jak takhle. To je věc, která mě docela vytáčí, když k něčemu to je dobrý. Třeba u těch stromů to je pak hezčí, takový se mi zdá. Tady to udělám z těch. A myslím, že by to mohlo být dobrý z těch bríků. Se bríky sami o sobě jako líběj. Jo, a jsem nahoru. Bych mohl dát takhle tohle hnědý dřevo, co myslíte? Mně to přijde docela jako pěkný. Ale ještě, co tady potřebuji, mám ty, to nejsou svítící, že jo, mám tady nějaké svítící. Nevadí, vezmu si pumpkin, jo, mám tady svítící. Jsem taky slepej už. Teď takhle, takhle, a je to. 11 máme už, to je dobrý. Ten dub by, myslím, nemusel vypadat takhle špatně, asi ho v tomhle díle ještě úplně nedostavíme.
To mě takhle vyhovuje úplně. Tam jsem kobo. A teď hop. A hop. Aha, jsem se to nedával. No nic. To je hrozné. To je fakt dost hrozné. Koukám, že mám hlad, tak se najíma. Sakra, já už ten pík chci dojíst. No nic. Tady to vykopeme lopatou, kterou mám samozřejmě někam někde schovanou. Bůh ví proč. Jak vidíte, udělal jsem si tady plochu na postavení. Tohle bude snad další než ten druhý, myslím. Asi jist. Jo, tady to můžu nechat klidně, protože tam bude dřevo potom. Tak. Jdu se sázet dýně. Oh yeah. Hop. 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 Sakra, to jsem nechtěl. Asi mě předpokládám, že mě bude chybět jedna dýně. Počkej, tady jsem udělal blbost. Co to? Aha. Už vím. To totiž patří sem. No říkám, zbyde mě jedna dýně, no to je super. To je, ale já si ji můžu natěžit. Ale nejdřív... To tady... Hop, hop. Nejdřív si sem dám dřevo. Hezky, česky. Tak. Fuj, prešipej tady nechcem. Já si jdu natěžit tu jednu dýni. A myslím, že takhle by to mohlo trošku vypadat už. Natěžím mi tady tu, že jo? A už to bude snad hezčí, takový bych možná i řekl. Sadám skla. A když potom nahoru předělám dřevo, by to nemuselo být úplně špatný. Tady budou truhly, že jo? No, to by nemuselo být špatný. To je poprvé, co se mě takovýhle dům povedl. A sem patří... Ok, tak jsem ji nakonec potřeboval, vidíte to. Doufám, že na dýni jdou položit dveře. Tak. Jo, mám dveře. Jsem taky trouba. Jo, jdou. A pressure plate. Nádhera. A teď se asi vrhneme na tu střechu. Tohle do ruky a vezmem si, kde mám, jo, chci tohle hnědý dřevo, protože já z něj udělám tady toto. A tady vzadu to udělám taky. To jste nečekali, co? Už to úplně vidím, jak mi to nebude vycházet. Snad to video nebude moc dlouhý. Tak. Sebe bloky, hop, hop, hop. No nic, tak jde na to, tady jsem si dal to dřevo, že jo. A hop, hop, hop. Spadá na to do vody, to nám nevadí. Tak, takhle, takhle, takhle. Takhle. A tady už bude vrchol. A hop. Vyšlo mě to nádherně, hop. Hop, hop. No, nevyšlo. Tam pak dám ten. Samozřejmě. No ale počkej, já došáhnu odsaď na crafting table. Nedošáhnu, no. To je super fakt. Tohle, když mě to takhle nevyjde, tak já to řeším tímto způsobem. Tak. Zase pod sebe si dám bloky. Je ta torčka, to mi tam nepůjde, že se to tak sem, hop, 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 a nádhera. A udělám to tak i na druhé straně. A pak uvidíme, to bude vypadat, no to jsem se ubral krásně. A na závěr dojíme dort. No moment, tam jsem to určitě udělal blbě.
na 198%. Jo. Na výpočty nožů. Vidíte to. Hop. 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 A hop. Doufám, že to video nebude moc dlouhý. Silně doufám. A já budu muset vyrobit ještě nějaký stone sloby. Teda ne stone sloby, ty. No prostě ty. Víte, co myslím. Tak, a teď se na něco podíváme. Hele, to není zase tak hrozný. Počkej, když přidělám ještě takhle sem. A sem. Tak to není zase tak špatný, co myslíte? Já myslím, že takhle to úplně stačí teda. Nevím, co myslíte vy. Pokud myslíte, že to je hnusný, tak to ani... Tak bych si radši nic myslet neměl. Tak a teď... Tam se sem novej dort. To je paráda, co to koukáte, viď? No nic, no já si udělám ještě jedny ty. No já se najmu dortu. To... S tím slaby. Takže takhle. No, 6. 10 to by možná mohlo... Ne, to nebude stačit. To je dobrý vědět. A asi se rovnou vrhneme dodělat tu střechu. Nic k tomu asi neřeknu tak. Prostě se vrhneme dodělat střechu. Hop. Udělám tady tu řadu a druhou ještě a pak to asi ukončím. Protože to video by muselo být pak hodně dlouhý. Já myslím, že ono je dlouhý už teď. Já se příště podívám na hodiny, kolik jsem začínala, v kolik teď. To je zajímavý. To je moc zajímavý. No nic, za tohle musíte Minecraft mluvit, že jo? Každá hra nemůže být dokonalá. Tak moment. No to je... To je moc šikovný mít na stropisku. No nic, já to tady ukončím asi a vyspím se a pak se s váma rozloučím, protože teď jsem spadl ze střechy a už se mě tam nechce znovu líst. Takže, fuj, rozloučení musí být hezký. Takže já se s váma loučím, doufám, že se vám video líbilo, pokud ne, tak to jste zlí moc na mě. Protože já doufám, že se vám líbilo. Pokud se vám teda líbilo, tak dejte like, v případě odběr. A když tak napište, co mám, prostě, co se vám na tom videu nelíbilo. Doufám, že už není slyšet tak ten šum. Takže já se s vámi loučím. Tak, aloha.